Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 57, která je nadepsána užití matematických vědomostí, a my se podíváme na úvodní šedý rámeček s nějakou vzorovou slovní úlohou. Tak o čem to dneska bude? Večer jsem usnul za 10 minut půl deváté. Ráno jsem vstával za 5 minut sedm. Jak dlouho jsem spal? Hmm. Jeden z možných postupů řešení, tak co uděláme nejdříve? Za prvé, zjistíme, kolik minut večer zbývalo do nejbližší celé hodiny, do 21.00. Za 10 minut půl deváté, to je 20 hodin 20 minut. Do 21 hodin zbývalo 40 minut. 60 minus 20. Tak, to se tady podívám dolů na tu časovou osu, a to je vlastně tady. Tady je 20 hodin 20 minut. No a do první celé hodiny, 21 hodiny, zbývá ještě těch 40 minut. Za druhé zjistíme, kolik minut po nejbližší celé hodině, po 6. hodině, jsem vstával. Vstával jsem za pět minut sedm, to je 6 hodin 55 minut. Vstával jsem 55 minut po 6. hodině. Zase se tady podíváme na tu časovou osu, takže to je tady. Ta tečka, to je 6 hodin 55 minut, takže od té první předcházející celé hodiny chybí 55 minut. Tak to máme tady. No a co dál? Spočítáme čas mezi celými hodinami, mezi 21. hodinou a 6. hodinou. Od 21.00 do půlnoci zbývaly 3 hodiny, tak to máme. Tady ty 3 hodiny. A od půlnoci do 6 zbývalo 6 hodin. To je tady těch 6 hodin. Celkem 9 hodin. 3 plus 6 rovná se 9, ano. Takže tady je 9 celých hodin. Celkem jsem spal 10 hodin 35 minut. Čili 9 hodin. Plus 40 minut, plus 55 minut. No, dáme ho, minuty dohromady, 95 minut, což je nesmysl. To je 60 plus 35, protože jedna hodina má 60 minut, takže tady přidáme hodinu, 10 hodin, 35 minut. Tak, takhle se dalo dal vyřešit tenhle ten problém s tím spaním. No a já si myslím, že tahle slovní úloha může být inspirací do dalších podobných úloh, které budou v následujících videích.